třetí basketbalista roku, jste na pódiu říkal, že letos jste byl nejvíc očekávání, takže je o to větší radost? Tak je tam určitě radost, protože, jak jsem řekl na pódiu, bylo to vyrovnaný tenhle rok s Honzou Veselým. Myslím si, že měl podle čísel a statistik i lepší sezonu, dostal se i do Final Four. Možná mu uškodilo trochu to, že nebyl v reprezentaci a že se všechny tyhle ty věci skloubily, ale myslím si, že bych se vůbec nezlobil tenhle rok, kdybych byl na druhém místě, protože Honza měl výbornou sezonu. Je to zároveň motivace v té sérii pokračovat? Tak to je vždycky. Rád bych tu sérii prodloužil. Ta motivace je pro mě největší teď na mistrovství Evropy a potom bude pokračovat v Barceloně, kde, jak jsem říkal taky na pódiu, že jsme nevyhráli ještě jeden titul, tak ta sezona bude pod mnohem větším tlakem a rád bych z těch dobrých výkonech pokračoval a uvidíme, jestli mi to přinese další cenu. Berete to tak, že právě reprezentace tu cenu dělá hodně, protože asi tam jste víc vidět než v cizině? Tak je to možný. Já jsem měl docela dobrou sezonu i statisticky, co se týče playoff, ACB, Euroligy, ale ta role je samozřejmě větší v reprezentaci a možná tam hraje i roli to, že jsme se podíleli nějakýma výkonama s klukama, kde jsme měli větší roli v nároďáku na postup na mistrovství Evropy a možná, že tohle hrálo roli potom v tom konci, v tom vyhlašování. Trošku naznačil, že hlavně v tom playoff ta sezona byla hodně dobrá. Bere to z osobního pohledu, že vám osobně se nejvíc vydařila? Nebo máte pocit, že třeba už ten rok předtím byl ještě lepší individuálně? Individuálně jsem měl asi mnohem větší roli v Sevě, což dává i větší smysl, protože ten klub není tak velký a není tam tolik kvalitních hráčů. Ale v Barceloně se mi hodně vydařilo playoff, který první zápasy bylo z pozice týmu a z pozice mojí velice dobrý, ale potom jsme měli trošku zásek proti Malaze a i proti Madridu se mi ty statistiky zhoršily, ale ten začátek jsem měl dobrý a z této pozice to bylo určitě nejvydařenější playoff, protože se Sevillou jsme ani do semifinále neprošli. Kde tři tituly za sebou už označit jako za vaší éru? Tak nevím, jestli za moji éru, ale je pravda, že jsem byl před 4 rokama druhej, takže teď už se dá říct, že se pravidelně umisťuju na vysokých příčkách, ale za moji éru bych to ještě neoznačil. Já bych byl rád, kdyby se to označovalo jako moje éra, až budeme vyhrávat s českým nároďákem nějaký tituly týmový, protože éra podle mě je od slova nějakého i týmového úspěchu a nechtěl bych tohle brát jako nějakou obrovskou soutěž, kterou prožívám tolik. Co pokladnička na ty všechny šperky a tyhle těžké, krásné trofeje? Už něco takového máte nachystané? Já jsem vyprázdnil právě šuplík, protože tu první jsem prodal na Rumble za 60 000, takže jsem na to ještě za 10 000 vydělal. Takže já jsem jenom rád, že můžu pokračovat právě s těmihle diamantama, uvidíme, za kolik to prodám tenhle rok. To je jako seriózně. No jistě. A jako, co to bylo důvodem? Asi já legraci, samozřejmě. Neprodal jsem nic, myslím si, že tuhle tu druhou cenu asi věnuju někam do rodiny, protože nemá smysl mít takovýhle diamanty dva a možná udělám radost někomu z rodiny. A co jste dneska, pakliže jste něco chystali s Jirkou Velšem jako při tom vyhlášení, tak bylo tam něco dneska, nebo jste to nechali bez efektu? Nic jsme neplánovali. To většinou u nás vyplyne z nějaký situace přirozený, ale dneska jsme opravdu nic neplánovali. A blíží se tedy to mistrovství Evropy už se mílovými kroky. Kde je pro vás strop tohohle týmu a představil jste si už jako někdy v nějakém snu, jakože tu trofej, která se teď objevila i v Brně, v Česku, že ji někdy zvedáte nad hlavu? Tak jsem to být může, nepředstavoval jsem si, protože se snažím být realistou v tom, aby se nám něco úspěšného podařilo, že přistupuji
s té stejnou důležitostí ke každým zápasům a nemyslím moc daleko do budoucna. A jak jsem řekl taky na pódiu, tak je důležitý pro náš basketbal, aby jsme se soustředili na to, na ten první cíl, což má být postup ze skupiny a nehleděli dál. A protože ta opravdu ta konkurence v tom současném basketbalu je obrovská. Nejenom na té reprezentační úrovni, ale i v klubové je vidět, že je spoustu hráčů z jiných zemí, nebasketbalových zemí, které jsou úspěšní. A myslím si, že každým rokem je to těžší a těžší. A i ten náš jakoby progres toho nároďáku je vidět za poslední roky, ale i ostatní nároďáky, jako například Polsko i Německo, šlo nahoru, takže to bude opět velice vyrovnaný šampionát. A uvidíme, jak se nám podaří do něj vstoupit a jestli postoupíme, tak už tohle bych bral za úspěch a uvidíme, kam dojdeme.